Ahoj, zdraví vás Víra Lisý a v tomto videu bych vám rád představil kurz zatáček na motodromu v Jihočeském Písku. Ideální pro absolventy základního kurzu a pro všechny, co již mají za sebou základy jízdy a chtějí se zdokonalit v zatáčkách. Motocykl ve správném technickém stavu, kvalitní a správně nahuštěné pneumatiky. Nepodceňujte, budeme kontrolovat. Podmínkou je také homologovaný výfuk, aby vám to moc nehlučelo, a oblečení s chrániči včetně páteřáků a přilby s chráničem brady. Určitě doporučujeme i airbagový systém. Budete drillovat průjezdy zatáčkou a správnou stopu. Kurz je vhodný jako rozcvička před sezónou a také jako příprava na velký okruh. I pro vás, co třeba chcete vyrazit na dovolenou do Alp, skvělý trénink. Po celou dobu kurzu instruktoři sledují vaše chyby a ukazují stopu, dohlíží na jejich zlepšení. Prostě se posunete, uvidíte sami. Den na tomto okruhu vám dá víc než kdejaké ježdění v provozu. Přátelé, těšíme se na vás.